svými zády rychlého Poláka Burzu. Jenže plochodrážní závody nejsou pouze o výkonu jezdce, ale také o výdrži techniky. V závěru třetího kola se o tom přesvědčil i Stichauer, který zadřel motor a nepřímo tak zavinil pád Burzy, který se pardubickému jezdci už nestihl vyhnout. Do Burzy navíc narazil francouzský Air a je s podivem, že polský závodník vyvázl bez zranění. Útěchou Burzovi mohly být 4 body za vítězství v rozjížďce. Švédský rozhodčí Christel Gardel totiž připsal technický